máme na Masarykově náměstí hlavní pódium, kde vlastně od 9 ráno probíhají vystoupení. Aktuálně třeba probíhá teďka beseda s Dakaristy, jinak před chvilkou vystoupil Pavel Calta. Potom od 5 hodin je tady kapela Vaťák, to je vlastně revival Kabátů. Ve 20.30 zde vystoupí Olga Lounová se svojí kapelou a večer Weekend Rock. Jinak samozřejmě program je teda bohatý, probíhá něco v kině, projekce, výstavy, jezdí tady RTOčka, autobusy mají tady takovou městskou linku. Ten zájem je enormní, ty autobusy jsou přeplněný. Máme tady vlastně v Mírové ulici program pro děti, respektive jsou tam nějaké trampolíny a šlapadla, takže vyžití tady je pro všechny věkové kategorie. Je to neuvěřitelná akce, vůbec by mě nenapadlo, že to bude takhle veliký a je to nádherný. Asi se naplnilo naše nějaký černý scénáře, že těch lidí bude tolik, což vlastně zase je krásný scénář. Samozřejmě vyvolává to nějaký trochu dopravní komplikace, ale s tím se asi dalo počítat, ale jinak si myslím, že kromě toho parkování je to úplně v pohodě. To je úplně něco mimořádného a ještě k tomu, když to počasí pořadatelům nebo nám všem teda musím říct přeje, tak to je ideální kombinace. Bohužel je smutný, že už se vzpomíná jenom na to, co bylo a nemůže se říkat, ještě to je v tomhletom rozsahu. Si nepamatuju, že by někdy něco takového bylo ani v dobách, teda, kdy Lias existoval, že by se takhle mohutně vlastně slavilo to výročí jeho existence. To auto je z roku 1988 a na Rally Dakar vlastně je to nejúspěšnější Liaska v její historii, takže obsadilo druhé místo. Vlastně řidiči byl pan Moskal, spolujezdec pan Vojtíšek, a navigátor pan Zálezký. To je mimořádná věc, já jsem hrozně rád a jsem mu vlastně vděčný, že tomu věnoval samozřejmě finanční prostředky. Nejenom on, ale jeho dva kamarádi, kteří mu s tím pomáhali, i další lidi, kteří se podíleli na tom, ať už to byli kluci Oklíkovi, nebo potom s tím designem posledním a s těma úpravama pomáhali kluci Světlí. Takže prostě to jim patří mimořádný dík a obdiv za to, do jakého krásného stavu to dali. Dakar mi dal samozřejmě spoustu zážitků, nějaký pěkný sportovní výsledky, umístění, pár kamarádů a že by mi něco vzal, to snad si ani nespomínám. Můj taťka začínal právě s Liaskou, úplně po revoluci první kamion on jezdil, on dělal spoustu prací, protože byl hrozně pracovitý. A jedna z toho byla, že se zabýval automa, jezdil automa, nejenom jako závody, ale i pracovně. No a pak si koupil Liasku jako první auto, pak se mu to rozrůstalo. Druhá Liaska, třetí Liaska, až z toho byla jako obrovská firma o 100 kamionech. Doteďka samozřejmě se u nás jezdí různýma značkama už, ale s Liaskou jsme jezdili na dovolený, já jsem s taťkou jezdila na závody nebo na výlety. On pracoval, že jo, já jsem na výlet do Německa třeba nebo do Legolandu. Jezdili jsme po celé Evropě a bylo to pro mě takové krásné dětství, jako jezdit po světě a koukat se z toho kamionu a zažívat různé věci po světě. Já bych chtěl poděkovat celému Mnichovu Hradišti, bylo to úžasné a skvělý, jejich atmosféra prostě je nádherná a já v životě, jak říkám, vždycky, když si to člověk užívá na jevišti a užívají si to lidi dole, tak pro mě to je úplně největší radost, která může být. Lidi byli boží. Je vidět, že dobrá nálada tady jako panuje a díky, že to tady uspořádali, protože výročí Lias 70 let, krásná akce opravdu. Chtěl bych teď poděkovat všem těm, co tu akci podpořili, záštitou, penězi, prací, i všem těm, co se dneska celý den od rána podílí na to, aby ta akce vůbec mohla proběhnout. Chtěl bych jmenovat opravdu tomu týmu, těm 5-7 lidem, kteří se na to začátku podíleli a vemu to podle ABCD a musím to udělat. Je to paní Dunková a pan Hubač za muzeum, pan Knoblok radní, pan Malý za organizátora klub, panové Rychlí a Vajs za město, za klub veteránů, pan Milický, pan Václavík a pan Říha za přípravu tiskovin a grafiku a já bych poprosil opravdu o potlesk pro tyto lidi.